Tak, dobrý den. Moje jméno je Tomáš Kafka a zastupuji tady svého kolegu Juraje Kistnera, který se bohužel nemohl dostavit. A rád bych vám představil navigaci pro zrakově postižené ForVision. Věda je jen perverzí, pokud jejím nejvyšším cílem není lepší lidstvo. V duchu tohoto citátu od Nikola Tesly byla vyvinuta navigace ForVision. V dnešní době existuje spousta vynálezů, které usnadňují život, dělají život pohodlnější. Ale navigace ForVision je vynález pro ty, kteří ten život snadnější opravdu potřebují. Fotka na tomto slajdu je ze soutěže Galileo Masters v Berlíně, což je asi nejvíce uznávaná a největší soutěž, co se týče navigačních systémů. Každý rok je tam tisíce různých nápadů přispěvatelů a je vybrána pouze jenom hrstka těch nejlepších, nejlepší nápadem. A právě nápad Juraje Kistnera, navigace pro nevidomé ForVision, vyhrála. Takže, co to je ForVision? ForVision umí detekovat překážky v cestě zrakově postiženému. Systém využívá senzor pohybu Kinect, který se dodává k herním konzolím. Zde byl však tento senzor upraven a díky kameře pro získání hloubky obrazu a speciálně vytvořenému algoritmu dokáže rozpoznat vzdálenost, velikost překážky. Naše řešení je zaměřeno teda na zrakově postižené a pro jejich nové prostředí, které neznají, teda pomáhá a může zabránit nebo předejít například urychlit jejich pohyb, zabránit nebo předejít zranění a podobně. Takže vytvořili jsme software, který monitoruje blízkou oblast před uživatelem a informuje ho o překážkách pomocí hlasové navigace. Tento systém používá 3D senzor a vzhledem k ceně jsme použili senzor z Kinectu. Tento senzor byl použit pro vytvoření prototypu této navigace. A celkový systém se skládá ze tří částí. Na obrázku můžete vidět teda upravený senzor Kinect, dále mobilní telefon, chytrý telefon, doplním. A co třetí části je software na PC. V reálném čase náš systém poskytuje informaci o pozicích a velikostech překážek v okolí uživatele. Takže například systém dokáže říct, že před vámi 3 metry se nachází překážka, metr široká a 2 metry vysoká. A to vše funguje díky předzpracování obrazu a odstranění šumu a zvýšení kontrastu. Dále funguje tam detekce objektů a detekce objektů je založena na detekci hran, na objektové klasifikaci a na 3D statistice. Pro někoho je třeba a většinou bezhodné řidiče je třeba chodník další místo, kde je zaparkovat auto, ale proto se naše navigace zabývá dvěma situacemi. První z nich je klasická navigace z aktuální pozice do cílové pozice a to pomocí GPS a bodu zájmu. A druhá situace nastane, když se uživatel nemůže dostat přes překážku, tak zažádá o znovu vypočítání trasy, a aplikace automaticky vloží tu překážku do alternativní trasy a vypočte mu teda tu trasu novou.
Jak už jsem zmínil, ForVision se teda skládá ze tří součástí. Je to senzor, 3D senzor, je to mobilní telefon s aplikací a PC software. A uživatel si sám nebo s pomocí si na PC nastaví například nejnavštěvovanější místa ve městě a tyto místa se pak nahrají do telefonu. Uživatel má potom již jednoduchou práci vybrat z telefonu z předem uložených lokací právě tu, kterou chce navštívit. A aplikace na telefonu se ovládá, tady to moc nejde vidět, ale pomocí velkých 4 tlačítek, které jsou přes celý displej. A samozřejmě je i hlasová podpora těchto tlačítek. A tady už je takový náčrt, jak by to mohlo vypadat s novým senzorem, jelikož náš prototyp jsme vytvořili se senzorem Kinect hlavně kvůli ceně. Ale tento senzor však nahradíme menším a přesnějším senzorem, který umístíme přímo na slepeckou hůl. A v tom případě pak ForVision bude opravdu samozřejmostí a velice snadné. Tak to je asi hlavní, co jsem tady chtěl říct. A teď bych se chtěl zeptat tady z vás, jestli se vám tady tohle líbí a chtěli byste se účastnit testování prototypu, protože to by nám hodně pomohlo. Takže buď mě můžete kontaktovat nebo za mnou tady přijít a mohli bychom se domluvit na následné spolupráci, protože testování toho prototypu je asi nejdůležitější, aby jsme mohli získat nějakou zpětnou vazbu, jestli to děláme dobře, jestli to správně funguje. Tak jo, to bude asi ode mě všechno. Děkuji. Tak já děkuju za zajímavou prezentaci systému ForVision a dávám prostor vám, jestli máte někdo nějakou otázku. Tak Zdeněk, tak Zdeňku. Dobrý den, já jsem Zdeněk Vajtl a v podstatě mám mimo jiné i na starosti navigační centrum pro zrakové postižení. Toto téma se to nás jako celkem velice týká. Nicméně jsem z této přednášky trochu zaskočen, že vy chcete pomáhat a chcete konzultovat až teďka, když jste vyhráli. Tak se divím, že teda já jsem neslyšel, jestli jste to už testovali s nějakými zrakově postiženými před tím vývojem tohoto systému. Pak by mě zajímalo vůbec mobilní chytrý telefon, to je spousta mobilních chytrých telefon, tak na jaké platformě tento telefon funguje. A ta aplikace, že je zpřístupněna, říká, že je to výborný právě pro ty nevidomí, tak jakoby je zpřístupněna přes jaký systém, jak se to ovládá, pouze hlasová podpora, či nějaká velká tlačítka, si myslím na to, abych stanovil přesně kam chcít, jak chcít a tak dále. Není tak úplně jednoduché, takže aspoň pro začátek, aspoň tyto dvě informace. Děkuji. Takže vlastně, co se týče té soutěže, Galileo Masters, tak tam stačí mít nápad. A nějakou něco udělaného základního. A na základě toho pak, pokud vyhrajete, tak dostanete finanční podporu na vlastně vytvoření tohoto nápadu v realitu. Takže na začátku byl nápad, ale nyní jsme vytvořili, nebo prototyp už byl loni vytvořený. Netestovali jsme to se zrakově postiženýma, testovali jsme to vlastně jenom s člověkem, který měl zakryté oči. A teďkom vlastně kolega, jelikož já jsem tady spíše tak tlumočit jeho vizi, já s ním spolupracuji na jiném projektu, ale mě je kolega v Americe, kde vlastně vyjednává ten nový senzor. A co se týče toho chytrého mobilního telefonu, tak aplikace je vytvořená pro Android. Myslím, že to je od verze 4 a výše. A co se týče toho softwaru, tak jak jsem říkal, jsou tam ty 4 velká tlačítka a hlasová podpora. Právě proto bychom chtěli i nějakou zpětnou vazbu od lidí, kteří by to opravdu používali.
to funguje tak, že vy zmášete ten čuglík a vám vlastně řekne, kam chcete, nebo co je na tom čuglíku napsáno. Tak, ještě někdo nějaký komentář nebo dotaz? Tak poslední, prosím. Abychom stihli, ještě nás čeká jedna přednáška. Mám takový trochu kontroverzní limitní dotaz, protože mezi námi jsou i lidé se zbytkovým zrakem nebo i nevidomí, kteří se dostanou do kombinovaného postižení i co se týče pohybového a nemají vždy k dispozici a jsou třeba potom dočasně či trvalé na vozíku ortopedickém a nemají vždy k dispozici asistenta, který by je provedl architekturou, ač známou nebo neznámou. A tak se ptám, jestli tento systém dokáže vlastně mu sdělit mezeru, která by zbývala mezi tím zaparkovaným Bentley, který tam stál, a třeba kdyby tam byla po levé straně zeď. To se stává teď v Praze. Často v těch historických uličkách jsou zaparkována auta, takže ani chodící neprojde, jo, mezi zdí a tím automobilem. A nebo je tam ještě k tomu třeba sloupek, nějaké značky dopravy nebo osvětlení a od vozíčkář tam neprojede. Tak jestli by vlastně ho na tom vozíku ten systém provedl tak, aby on věděl, že projede. Děkuji za to dotaz. Takže vlastně ten systém, jak jsem říkal, on vám řekne, že teda vašeho příkladu, že na pravé straně je překážka, na levé straně překážka a třeba mezera je pouze metr nebo půl metru. Jo? Takže to dokáže. Tak, dobře. Tak děkuji za dotaz i za odpověď, i za prezentaci. Předám dárek a poprosím posledního prezentujícího, Marka Salabu. Chceš ještě se něco zeptat? Tomáši, když tak pojďte za mnou. Jo, určitě právě ten senzor to snímá, asi ten Kinect to snímá, tak 30krát za sekundu a náš nový senzor to bude snívat ještě násobně rychleji, takže řekne okamžitě, že je nějaká hrozba. Tak, děkuju. Ještě někdo nějaký dotaz? Pokud tomu tak není, tak děkuju za prezentaci a za diskuzi.